se mi úplně zamotala hlava. Ahoj, ahoj, jsem rád, že vás vidím. Jsem tu já, moderátor Tomina Jeřábek. Je tu i Petr Vajsár, hudební doprovod. A nechybí ani Petr Vidra! Asi známe, každý, jaký pasti přináší komunikace s manželkama, každý muž asi ví. Jo, protože když manželku neposlechnete, samozřejmě bez diskuze, to je špatně. Ale když ji poslechnete ve smyslu, že jak si nasloucháte, co ona říká, a taky ve smyslu, že se podle toho zařídíte, uděláte to, co chce, taky to může být špatně. Jo? Když vám vaše manželka říká, nechci, abys mě něco kupoval k Vánocům. Pozor, to vás peklo jenom zkouší. No? Mně manželka řekla, já nechci, abys mě něco kupoval k Vánocům, udělám velký střih. A další věta, ty jsi mě nekoupil nic k Vánocům. Ale miláčku, ty jsi říkala přece, že nechceš, abych ti něco kupoval k Vánocům. No ale já jsem si myslela, že mě překvapíš. No počkej, tak ty jsi čekala, že ti něco koupím k Vánocům? No? Tak neříkej, že jsem tě nepřekvapil. Jo? To jsou ty situace, kdy to je prostě buď a nebo 50 na 50, můžete si hodit mincí nebo si to rozmyslet, prostě to máte jaksi jedno nebo druhé řešení. Pak bohužel někdy dostanete dokonce takových 100% volného prostoru, který musíte pokryt celý svojí kreativitou. To je zase ten případ nedávno, mě manželka říkala, já chci, abys mě vzal někam, kde jsem ještě nikdy nebyla. No tak jsem ji vzal do sběrného dvora. Jako bylo to tam hnusný, je tam res tam padala do takových těch volejnatých šedých kalužích, ve kterých zářily takový ty kruhy, jako. Ale manželka neříkala, že ji mám vzít někam, kde si je bude líbit, jo? Zadávací dokumentace k tomuhle úkolu zněla jasně. Někam, kde jsem nikde nebyla. Zase je to špatně. Jo, je to těžká komunikace. No samozřejmě chlapům někdy ty věci strašně dlouho docházejí, to já jak si uznávám, jo. Třeba si myslím, že se zvýšil od pravěku věk dožití muže, protože to je vlastně evoluční záležitost, jo. To se stalo jen proto, aby chlapovi vůbec stihlo něco docvaknout. Já třeba do 33, já myslím, že Petr to má asi podobně, já tak to řeknu za nás, my jsme byli kreténi. Tomina taky, hovada. Jako. Třeba já jsem se naučil takovou důležitou věc od žen, jak si, a to je už rafináda, to je vyšší dívčí opravdu, to se hodí říct, jak funkčně si říct o něco, co nechci, ale abych dostal to, co chci. Jo? Já vás tomu přivedu do takové situace, vstoupíme, já s manželkou si jdem lehnout, je půlnoc, i já jsem unavený, ze všeho nejvíc si spát a manželka chce řešit. Jo? Asi nějaká to pozná, že chci spát. A říká třeba, prostě, co myslela tvoje máma? Minový pole, jo. To mám budíček, to jsem probuzený. Co myslela tvoje máma tím, když řekla, že holky jako naše dcery by měly chodit na nějaký hudební nástroj? Já se v tu chvíli zamyslím, vypadá mu to jako Sherlock Holmes, to je záměr, a říkám, tím, že moje máma řekla, že by holky měly chodit na nějaký hudební nástroj, myslela, že by měli chodit na nějaký hudební nástroj. Že manželka, ona je teda shodou okolností taky žena. Takže insider. Jako taková, ona ví, že když nějaká ženská něco řekne, nikdy tím nemyslí to, co řekla, jo. Ale já v tu chvíli, protože to nechci dekodovat, vždycky to mám špatně, tak právě použiju takovej ten, jak si říct o něco, co nechci, abych získal, co chci. Nadzvednu se na lokti a říkám, Miláčku, já po tobě strašně toužím. Pojď se milovat. V tu ránu spí. To je spánek, který když se natočil, tak se dají promítat medikům jako ukázka toho, jak vypadá takovej ozdravnej, jo, spánek posilující. To by oklamalo leckterýho nositele Nobelovy ceny za medicínu. Jo? Nositelku ne, samozřejmě. Kdyby to viděla nějaká ženská, nějaká lékařka, tenhle spánek, tak by řekla, ta paní, tím, že takhle spí, co ti myslí? Takže já jsem se naučil asi takovou důležitou věc, jaký důležitý základní pravidlo komunikace se ženama. Není žádný pravidlo, není, je to boj, tak já vám přeju, ať vyhrajete. Díky. Bezpečně.
Jan Studnička! Jsem tak rád, že jsem tady. Dneska byla rodina na návštěvě u mě. Jsem je provázel po Praze. Byli jsme v muzeu komunismu. Ukázalo se, že je to skvělá metafora pro komunismus. Stálo to strašně moc peněz a byli jsme zklamaný všichni. Jakože doslova můj 18letý bratr vycházel ven a říká, jako čekala jsem od toho víc. Takhle to fungovalo. No, pojďme se pobavit o něčem jako vážným, o něčem, co nás vážně trápí všechny teďkon. Reklamy na zvětšování penisu. Za prvý já si uvědomuji, že to není jakoby nejběžnější způsob, jak začínat konverzaci. Já už jsem několikrát přemýšlel o tom, jak by to vypadalo, kdybych se s lidma normálně bavil tak, jako mluvím na vás. Já mám doslova stand-up, který začíná větou neberu drogy. Tvrdý. Už. Ve všední den. A je to ten typ věty, kterým neotevřete první rande společně s mám na krku 4 děti, 4 exekuce a 4 roky na tvrdo. Takže reklamy na zvětšování penisu. Mně přijde nefér. Ale ne jaksi tím obsahem, ale svým umístěním, protože oni většinou jsou kolem těch pornovideí, na který koukáte. A tam je většinou člověk, který má vážně velký péro. Takže to působí, jako kdybyste koukali na olympiádu a sem tam na vás někdo vykoukl a řekl, umíš ty takhle rychle běhat? Neumíš, vy? Jako kdybyste koukali na šachový turnaj a sem tam se vyklonil někdo a řekl, ty nemáš nejmenší tušení, co se děje, že ne? Jseš úplně blbej. Kup si ginko za 99,90, debile. No, já o těch reklamách nemluvím, protože bych měl nějak extra malej penis. Já si myslím, že mám normální penis. Takže jako každý muž, který má normální penis, se na něj občas podívám a říkám si, jako slušili by mu ještě 2 cm třeba navíc. Jako to, ale podle mě to nesouvisí s tou dílkou. To podle mě každý muž, bez ohledu na to, co vám říká přítelkyně, jako máte objektivně velký. Podle mě Robert Rosenberg se občas podívá na toho svýho lofase, který má ke kolenům a říká si, jako ještě 3 cm bys tam vlezli, ne, že ne? Zaplať pámbu, že ty přípravky na zvětšení penisu doopravdy nefungujou, protože dovedete si vůbec představit, jak by vypadala naše civilizace. Dovedete vůbec obsáhnout svým mozkem představu toho, jak by to vypadalo, kdyby si každý mohl libovolně zvětšovat svůj penis, kdyby prostě všichni chodili a tahli to po zemi, jakoby. Ne to. Podle mě každý chlap vnímá svůj penis trochu jako Vladimír Putin vnímá Rusko. Jakože má největší geopolitický péro na světě, ale 2-3 suverénní státy by se tam ještě vešly, ne? Že ne, jakoby. V tomhle ohledu koukat na porno je jako bejt chudej, ale jako tak chudej, že už se ani nedíváte na účet, víte, co myslím? Pár lidí ví, jasně, jak když přijdete k bankomatu a bankomat říká, hej, chceš vidět zůstatek? A vy, ne. Ne, ne, ne. A on, co chceš teda? 5 kilo třeba? A on, tak budem doufat spolu, a vy se nakloníte a... A pak se ozve ten zvuk, to trrr, a uděláte yes, ok, jasně. Tak koukat na porno je být takhle chudý a dívat se, jak si Kardashianky kupujou prostě kabelky za 80 hadrů. Někdo na to kouká, ale je to zvrhlý. Proto všichni radši koukáme na výměnu manželek, protože všichni máme větší finanční péro než lidi z výměny manželek. A výměna manželek je pornografie, to se nenechte mýlit. Hele, je to blbě nasvícený. Lidi to dělají jenom pro peníze. Mačkají tam hada. Když se tam objevíte a potom jdete po svém domácím městě, tak lidi dělají takový to, víš, kde ona byla? A taky podobně jako s pornem, když dokoukáte výměnu manželek, tak vás zachvátí takový ten stud, ta morální kocovina, kterou máte, když dokoukáte vážně divný porno, jak to skončí ta celá vaše situace a vypne se to video a vidíte, ježiši, fuj, je to za odporno, dejte to pryč. A nemůžete ani odvrátit zrak, protože kolem se okrá reklamy na zvětšení penisu. Kdyby tam aspoň byl nějaký fun fact, jakože dokončíte masturbaci, můžete se podívat vedle a říct si, to jsem nevěděl, že krokodýl nemůže vypláznout jazyk, to je vážně. Přesně takhle se cítím, když koukám na výměnu manželek, jakože jsem úplně transfixovaný a dívám se na tu rodinu, která bydlí s dobytkem v obýváku a pak pošlou ženu v holinách a v triku z roku 86. někam pryč a v tu chvíli se dozvíte, že tady ta rodina je ta lepší rodina. Protože ta druhá se v Přerově živí prodejem železa a asi svých vlastních zubů, hádám.
trošku tohle. A já na to celou dobu čumím a pak to skončí a říkám si, vás taková zrůda, že se směju, to není možný. No tak. A taky nemůžete odvrátit zrak, protože kolem jsou akorát reklamy na tvoje tvář, má známý hlas a to bych radši bral reklamu na zvětšení penisu. Já vám moc krát děkuju, byli jste skvělí. Říká, jak když jdu z práce, což já si vždycky říkám, vykončí práce v non-stopu, jo? Gamofobie je strach z žraloku. Víte, co je na to vtipný? My nemáme moře! Dobrý večer, já samozřejmě nejdřív bych začala něčím, co jsem teď vynalezla cestou a přijde mi to strašně podstatný. A to je to, že naše normální současná realita je taková teďka náročnější, takže by bylo dobrý přenést se do té virtuální. Jo, že prostě teď to aplikovali v Turecku, nevím, jestli jste to zaznamenali. V Turecku zavedli takzvanou pláničkovou metodu. Jo, vy, kteří jste třeba milovníci filmu noir, artovější typy, máte průkazku do filmového klubu, tak víte, znáte trilogii Slunce, Seno a tam právě tuto metodu zavedli a v Turecku ji aplikovali doživa, jo? Že prostě těm kravám dali na oči virtuální brýle, dali jim tam šťavnatou travičku, zelenou travičku a teď ty krávy úplně ty vole se rozdojily. Jo, jedou na plný kule. Jo, jako chceš teď vlastně v téhle době, chceš být kráva spokojená v Turecku, kolem tebe všechno šťavnatý, že jo. Jo, taková pohodička. A teď samozřejmě nemyslím těma krávama, ty influencerky, co jsou teďka v rezortech a hashtag slunce Turek erotika, to jsem nemyslela. Jo, takový to. Ahojky, holky, tady mám teďka pro vás akcičku, jo, vidíte tady pytlíček, kolageníček, to vidíte, já to používám, to je teďka super, mám pro vás kodík, vydržte chviličku, jo, a teď je v tom bazénu a teďka to smícháte s vodou, ale ne s touto, jo, a tenhle kolageník je super, protože s kyselinou je a ta je jako hodně, hodně dobrá, jak vidíte, mě vypíná to obličej a nejenom obličej, jo, je to jako super, jsem celá vypnutá. A teď, jako, a pokračuji, jo, a teď další storičko, boom, jo. A zítra si určitě dívejte, pojedeme dělat reportáž, pojedeme na velbloudy a tam vám řeknu, jaký kréminky používat. Jo, a zapomněla jsem vám říct, že teda kodík je Niki15, protože tady budu 15 dní, tak abyste to věděli, takže určitě to sledujte. A potom jedeme s kámoškou po stopách Simči Krajnové, takže jedeme na Šri Lanku, na Ajurvédu, to je takový teďka taky detoxikační, to tady ta kokosová královna to teďka hodně rozjela očistu, takže to jedeme s kamkou, takže určitě sledujte. Jo, takže není špatný být krávou v Turecku teďka. Ale já jsem chtěla říct, že virtuální realita je dobrá jako pro všechny, jo. I u nás paní prodavačka v non-stopu, já tam teda jako moc nechodím, ale občas v noci tam zajdu pro nějaký pivka a nevím, jestli včera nebo minulý týden, už si nepamatuju, ona mi právě říkala, že v Minecraftu má 3 domy a Porsche. Jo, a teď mi to říkala to, a úplně nadšení mi to vykládala. 3 baráky, Porsche a teď je úplně, tyjo. A ona prostě je taková jako silnější, bez chlapa, už mudlaná mikina od Vietnamců, vytahaná, sítěvaný punčochy, jo, ale jenom na prdeli. A teď jakoby, jo, zdá se, že tenhle život nevyšel, ale ten paralelní, ona říká, teď jsme předělávali v okna střechu, jo, první zahradní domek, úplně prostě jako tak nadšená. Fakt jde to, jo, protože ona říká, jak když jdu z práce, což já si vždycky říkám, ty vole, kdy končí práce v non-stopu, jo, ale protože, jo, že když jde z práce, takže že jako si to tam pobombí a vlastně je šťastná, těší se domů, jo, což stejně tak mám známého, který takhle už má 2 roky vztah, jo, virtuální a vlastně tu svou přítelkyni nikdy v životě nepotkal, nikdy neviděl, že jo, přes Messenger, on vždycky přijde z práce domů do pokojíku, mamka už mu tam nachystala prostě ubrousky, svačinu, Vlaša, prostě 6 rohlíků, prostě plechovku bráníka, teď prostě jo, tak on si to zapne, tu svou přítelkyni a teď celý odpoledne tam spolu tak jako felí, jo. A teď vy si asi řeknete, tak to ale není plnohodnotný vztah, ne, tak jako on, a proč by nebyl, jo. A vy řeknete, a teď nemůžou mít děti, ale oni už mají 3, jo, oni si je udělali v The Sims. Ale
Kdo je teďka úplně největším démonem virtuální reality, nevím, jestli znáte, Monika Štíková. Monika Štíková je prostě influencerka a stala se i koučkou. Jo, a teď vy si říkáte, a co asi může tady ta paní koučovat, jo? A ona bere za hodinu 300 až 450 korun a ona tam vlastně radí třeba, jak si udržet chlapa, jo? Na chlapa prý strašně dobře funguje taková pravidlo tří, jídlo, sex a alkohol, jo? Což je podle mě fakt neprůstřelný, jo? A jako, takže je to dobrá koučka. A teď ještě to hubnutí, ona má dvě dcery a jedna ta mladší dcera byla taková jako by. A pak začala dávat na Instagram, že teda jako hodně hubne, protože cvičí, chodí a teď já jsem si, jo, a tak to tam dávala, já jsem si říkala, jestli ta Monika Štíková, ta influencerka, jestli náhodou jako nelže v těch dietách, jo, což ti influenceri hodně lžou, že jo, že to třeba nevystudovali a tak, ale Monika nelže. Protože ona té své dceři napsala, ty vole, nekecej, dí to máš, že máš podvázaný žaludek a ne proto, že bys cvičila, jo. Takže vidíte, že je to dobrá koučka i v tom, že jako prostě nelže, protože ona jí to napsala veřejně. Taká poloha vlojitka, jo. Pravda a láska vítězí, ne, tak tady pravda vítězí. Jenom na srdě, je to dcera, no nic. Já jsem jenom takhle chtěla říct, že život je krutý, život je hořký, bohužel. A na všechno ostatní tady máme virtuální realitu, takže děkuji moc krát. Nikola Čoky! Ahoj, pupíci, je to v prdeli, ty vole. Je to úplně v kundě, celý, vole, teda. Já mám strach, vole, covid skončil, ale neskončil, najednou válka, všichni máme strach, že jo. Takže já mám spoustu strachu v sobě, který jsou úplně na hovno, vole. Pojďme se o tom dneska bavit. Já mám spoustu strachu, který nechápu. Mě 38 let a mám obří strach z minibaru v hotelu. Já si totiž pořád myslím, že si tu tyčinku skurvenou vezmou, jako jo, z tý minibaru, že finančně zrujnu sebe, svoji rodinu, svoje vnoučata, všechny, co znám, vole. Že tak to bylo dřív, no, nešahy do minibaru, to je drahý, že? A já teď přijdu do minibaru, ty piť, a tam je ceník, normálně, tam jsou ceny, jo, no to nemůžu, že jo. A šampóny to kradu, to beru vždycky sebou, to... Mejdla, já ji nepoužiju, že jo, já mám šampon kurva doma, že jo, ale byl jsem jenom v drahým hotelu a oni byli tak poš, drahý hotel, že měli normálně v sprše 500 ml ty šampony, obří flašky. A já jsem se sprchoval, ta voda tekla, já jsem na to koukal a říkal jsem, tohle bude zločin, nevím, jestli to dám, vole. To nemůžeš, Nikolo, to nemůžeš, že jo. Když jsem odcházel z pokoje, ještě jednou jsem šel do toho, jako do ty sprchy a ty pičo, aspoň jeden, ne, ty vole. Tak jsem vzal všechny ručníky, co tam měli, protože... Vy si tomu smějete, ale dokud jsem byl sám, single, tak jsem měl všechny ručníky z hotelu. Všichni měli ten nádpis hotel, že jo, protože... Proč ne, kdo bude počítat ručníky, že? Ale ten strach furt je, i když si něco vezmu z toho minibaru, tak to nikdy nenahlásím, že jo. Ten vždycky tam jdu, měli jste něco z minibaru? Ne. A teď odcházím a ten strach probíhá v mý hlavě, že jo, já myslím, že oni mají nějakého securityáka, co má čuch na tyhle zmrdy, jako jsem já, že jo. Který tam stojí někde za dveřma, on má šampóny, já to vím, on žrá tu tyči. Blbost, úplná blbost. No mám strach z koušky siren, protože jsem ze Srbska, zažil jsem to. Tady se to furt každou středu pouští jako nějaký disco, kurva, že jo. A vždycky se to spustí někde odpoledne, žeru oběd, on se to rozfouká, já kurva nemám, kde mám vestu do prdele, vo. Nejsem připravený, vo. A ta zkouška se fakt debilí, hlavně tam hlásí, jako jak pouští toho týpka, že jo, vždycky čok, a to jde, a zkouška, a sir, a nikdo nic neví, vole, úplně v prdeli, bo, kdyby mi mohl říkat, mrdal jsem mámu, vole, nevíš. Ne, ale já bych chtěl, aby třeba, já možná udělám nějakou sbírku, aby se opravil tenhle hlas, aby tam byla nějaká prdel na ty zkoušce, aby tam pouštěl něco zajímavého. Třeba na stand-up komiky můžu zaměstnat. Já tam můžu jít každou, třeba druhou středu, jo, každý jeden měsíc tam přijdu a vždycky přijdu a... Tak, dámy a pánové, bude zkoušet sirény a předtím takovej žertík, jo. Kamarádka mi říkala, že Praze těžký sehnat gynekologa. Nedivím se, kdo by se na takovouhle kundu chtěl dívat. A teď pojede, hu, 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 hu.
Taky mám obří strach, že mě někdo uvidí, když si honím doma. Já bydlím na 3. patře, vím, že mě nikdo neuvidí, ale furt ty záclony musí se zatáhnout. Co kdyby přece nějaký týpek vylez na balkon kouřit, že jo? Kdyby se podíval, přesně by strz okno viděl mě, jak tam tahám Balkan Express. Velkej. A... A u toho se tváří, že foukám fakt horkou polívku. Přitom já takhle nevypadám při masturbaci, nevypadám já. Já jsem jako sériový vrah při masturbaci. Můj ksicht je nic, tam je prázdno. A to je profesionální práce, kterou dělám spoustu let. Víte, jak vypadám, jak když to dělám? A po chvílce... To je celý. No a taky mám jednu fobii, jeden strach, který se zdědil po svým otci. Jo. Možná i spousta z vás, chuma, ani nevíte, že to máte. Je to fobie už, je to, jako doktoři to jako normálně pojmenovali. Galeofobie. Galeofobie je strach z žraloku. Strach, že vás sežere ve vodě žralok. Já to mám i v bazénu. Jo, to je problém. Jak když jdu do bazénu, tak si říkám, tam jsou nějaký dvířka dole. Skrz který určitě žralo vyběhne, ukousne mě prdel, vole, to je... Má to můj otec, dokonce Srbsko, odkud pocházím, jedno z předních zemí na světě, kde nejvíc počet lidí s kurvenou galeofobii. Víte, co je na to vtipný? My nemáme moře, vole! Chorvati mají celý Jadran, žádná galeofobie, mrdaj na to, že jo. Kolik žraloků muselo sežrat lidi ze Srbska, vole, aby tam chodili a píčo, nechoď do ty vody, vole, tam to je... Tam přijdeš, namočíš nohu, nemáš, vole, to je... Takže já teďka, když jsem jako na dovolení u moře, tak já se dokážu koupat jenom, dokud došáhnu na to dno, že jo. Tak jako, jakmile tam necítím, vole, jedu zpátky, že jo. Se většinou koupu mezi těma dětma zepředu, že jo, ty dospělí tam plavou. A já jsem mezi těma dětma, což je skvělý, je to takticky dobrý, protože kdyby ten žralok přišel, tak vezmu to dítě, vole, nabídnu ho, vole, je to lepší snek. Děkuju, byli jste skvělí dneska večer. Užijte. A to už je pro dnešek úplně všechno. Já vám moc děkuju. Já jsem se bavil, vy jste se bavili, Petr se bavil a příště se budeme bavit zas. Ahoj!